Gymnázium a střední odborná škola Přelouč. Na první pohled zcela obyčejný vzdělávací institut, o kterém veřejnost skoro nic neslyšela. V poslední době ho však obestírá řada podivných záhad. Je tedy tento ústav opravdu tak obyčejný, jak by se mohlo na první pohled zdát? Před několika dny došlo k záhadnému zmizení celého maturitního ročníku gymnázia. Vyšetřování nikam nevede, rodiče jsou zdrceni a na škole propukla panika. Působím zde již více než 20 let a za celou dobu mé kariéry nepamatuji nic podobného. Sice to byla třída hodná léčení, ale velice soucítím se všemi, které ztráta oktavánu zasáhla. Nicméně všechny studenty prosím, nepropadejte panice. Zmizení takto početné skupiny, která výrazně ovlivnila životy mnoha lidí, má negativní vliv na majoritní část studentů gymnázia. Ovšem, musím se přiklonit ke kolegovi Pacimu. Byli problémovými žáky a husy jsem s nimi rozhodně nepásla. Hergot, co já bych měl k tomu říct? Vůbec nechápu, co se stalo, ale jsem rád, že některé jedince už nikdy neuvidím. Hlavně pány Jirku a Bartáka, ti mě štvali nejvíc. Smradi vychcený, jak díry do sněhu. Z výpovědí některých učitelů je patrné, že oktaváni nepatřili na gymnáziu k nejoblíbenějším. No, z pohledu třídní učitelky jsem touto situací velice zmatená. Jako jo, u některých jedinců by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby pouze zaspali. U jiných mi přijde pravděpodobnější, že se pokusili o útěk před maturitou. No víte, já jsem z toho úplně na měko. Oni tihle oktávání byli neskutečně nadaní. V mých hodinách vždycky jeli jako fretky. Ty pojmy a dotazy, co pořád měli. Helikáza, blastomera, parasympatikus. Vždy mě překvapili. A Bůh ví, kde jim je konec. Názory na celou problematiku se velice různí. Příčina nebo pachatel jsou zatím neznámí. Je vůbec možné, aby za tímto zmizením stál Homo sapiens? Nebo máme co dočinění s fyzikální anomálií? Pomocí lehkých kombinatorických výpočtů a pravděpodobnosti s klasickým Laplacovým schématem jsem došel k závěru, že je zcela nepravděpodobné, aby se 23 studentů jen tak propadlo do země. Nemůžeme z 23 studentů vytvořit prázdnou množinu jedním krokem. Já bych to spíše přirovnal k něčemu jinému. Vysvětlíme si to na jednoduchém příkladu s Venovými diagramy. Pokud si gymnázium představíme jako množinu A a každou třídu jako podmnožinu této množiny, pak studenti budou prvky těchto podmnožin náležící množině A a třída oktáva, respektive podmnožina obsahující 23 prvků, již vlastně nenáleží množině A. V takovém případě tuto podmnožinu můžeme označit jako disjunktní. Vlastně jako jo. Jen mi vrtá hlavou, jak takovouhle lahodnou operaci je možné provést v praxi. Zdá se, že z pohledu matematiky je teorie zmizení 23 studentů prakticky nemožná. Historie má ovšem zcela jiný názor. Něco podobného není v průběhu dějin nijak ojedinělé. Jsou známy případy, kdy došlo ke zmizení doslova celých populací, například kompletní vymizení čínských inteligentů za vlády Mao Tse-tunga. No, tak já bych s tímto tvrzením pana Forda tak úplně nesouhlasil. Přirovnávat třídu oktavánů k čínským inteligentům je značně liché. Dle mého by se hodili tak akorát k obchodu s bílým masem. Obchod s bílým masem je dle trestního zákoníku České republiky, přesněji podle zákona číslo 40/2009 sbírky, kvalifikován jako trestný čin. Pachatelům v takto masovém rozsahu hrozí výjimečný trest odnětí svobody až na 30 let. Mohla se snad celá oktáva objevit na černém trhu s bílým masem? Některé teorie naznačují, že ano. Ve starověku se běžně obchodovalo s lidmi. To se v novověku sice změnilo, ale dokonce i dnes nalezneme případy, kdy jsou lidé prodávání za nejrůznějšími účely. Otroci vykonávají všelijaké činnosti. Od těžkých prací až po jiné, jak já říkám, lahodné operace. Kam by ovšem oktaváni byli prodáni a jak by s nimi bylo naloženo? Podle jistých indicií je pravda mnohem více šokující,
než by se mohlo zdát. Nepravděpodobné zmizení Oktávy, teorie o obchodu s bílým masem. Zdá se, že v úvahu připadá pouze jedno místo. Školní jídelna. Podle mě je dost možné, že tam ti Oktaváni skončili. Ten nový kuchař více než velmi připomíná Hannibala Lectera, což byl takový požitkář, pro něhož lidé byli fakticky lahodní. No, jako je fakt, že po zmizení Filipa Marka se v jídelně začalo vařit mnohem líp. Ale jsem rád, že kromě nových jídel tam zůstaly i moje oblíbený, jako třeba ryba mahi-mahi, tam je fakt chutná. Zlaknachový, Coryphena hippurus, nebo také mahi-mahi, je označení pro dravou rybu vyskytující se v teplých mořích celého světa. Má sploštělé tělo na bocích se žlutým až oranžovým zbarvením. Je známý tím, že dokáže měnit barvu. Šupiny jsou velmi drobné, dožívá se přibližně 5 let. O žádný rybě mahi-mahi jsem jak těživ neslyšel. Nikdy neviděl a ani netočil. Ale podle vyčerpávajícího popisu bude nenápadná, asi jako trus na křižovatce. To fakt nepřemýšlíte nad tím, co jíte? Já jsem si teda dal s výzkumem větší práci a napsal jednoduchý algoritmus ve Small Basicu. Pak pomocí internetových databank porovnal několik tisíc fotek mahi-mahi mezi sebou. Vyšlo mi, že je to jasná fotomontáž. Samej Photoshop. Podle platné legislativy je sice zveřejňování jakýchkoliv fotomontáží naprosto legální, ale o morálnosti tohoto činu můžeme silně polemizovat. Znamená to tedy, že ryba mahi-mahi neexistuje? Je celý jídelníček školní jídelny postaven na jedné velké lži? Mohou být další jídla jako azu, zastříknuté Ludvíkem 13. nebo US Prime Beef po tatarsku pouhou kamufláží? Odpovědi by mohl přinést vrchní šéf kuchař. Já vůbec nevím, o čem to tady mluvíte. Sotva jsem přijal práci ve školní jídelně a už jsou z toho problémy. Vařil jsem ve špičkových restauracích a pozvedl úroveň českého kulinářství na luxus na talíři. Mahi-mahi rozhodně existuje. Já z ní používám výhradně hřbetní filátka, která se smaží 4,5 minuty z každé strany na pánvi s normandským máslem. Většina školních jídelen není schopna poskytnout ten správný gastronomický požitek. K tomu všemu používají nedostačující suroviny, například kohoutkovou vodu, takzvanou dřezovici. U mě je to zásadně Evian. Razím jednoduché heslo. Česky, ale dokonale. Studenti Oktávy by se hodili leda tak Mírovi do šlichty. S panem Miklušem mám vřelé vztahy. Je to nepochybně vítaná součást školní jídelny. Vždycky uvaříme nějaké pošušňáníčko. No, tak občas si nejsem jistý, jestli žeru brokolici nebo svoji nohu, ale je fakt, že Mikluše znám, ten je zkušený. Podle platných hygienických regulí Evropské unie je příprava lidského masa zcela nemyslitelná. Pro jistotu jsem ale v labu provedla analýzu a je zcela jisté, že lidské maso to není. Jakákoliv souvislost s jídelnovým menu je tedy vyloučena. Vyšetřování nepřineslo žádné stopy. Figuruje zde však jistá indicie, která by do případu mohla vnést nové světlo. A všimli si jí právě ti nejmladší z nás. Nepřišlo vám divný, jak často paci vyhlašuje, kolik se našlo kalkulaček? Jsem si to chvíli zapisoval, odvodil z toho primitivní funkci a tu zderivoval. Diferenciální i integrální počet mají samozřejmě nespočet využití. Tato aplikace by mohla být v skutku užitečná. Tenhle graf začal odsud přímo exponenciálně stoupat. Myslím, že se to neděje náhodou. Stoupáme na půdu, Daníku. Graf roste. Může snad neustále rostoucí počet nalezených kalkulaček souviset se zmizením Oktávy? Kalkulačky fungují na jednoduché bázi. Mají takový mozek. Říká se mu procesor a jeho delikátní architektura umožňuje speciální typ operací, díky kterému je do nich možné zakódovat tajnou zprávu. Zatím se mi ale nepodařilo nic najít. Goethe jednou řekl, není větší chyby, než přestat zkoušet. Milouši, nevzdávej se! Tak jo, k procesoru se musíme nejdřív pořádně dostat, takže je nutný kalkulačky rozebrat, co možná nejelegantnějším a nejšetrnějším způsobem.
Jinými slovy, použijeme kladivo. Dále je třeba vymyslet dekódovací program, který nám odhalí, co procesor skutečně skrývá. Tak, abych to nemusel dělat já, nechal jsem to udělat Quintu. Ti jsou v programování ve Small Basicu profíci. Ze Small Basicu umím hledat tak želví grafiku, takže jsem založil dekorační tým Želvy Ninja. Společně to zkusíme nějak rozřešit. Ach, želvičky jsou v skutku pozoruhodná zvířata. Od ostatních plazů se odlišují především tím, že jejich tělo je obvykle chráněno kostěným krunýřem. Často se pěstují na polévku. Nejlepší je želvičky vařit v celku, dokud dostatečně nezměknou a maso jde jednoduše oddělit od kosti. Jednoznačně nejlepší polévka je z kožatky velké, kterou si sami ulovíte u břehů Dominikánské republiky. Jo, jednou jsem o nich točil dokument. Plavou tam všude. Tyjo, ono to funguje. Želvička běží. By ale do kalkulačky zapisoval souřadnice pro kreslení sluníčka. Jaká je souvislost mezi tímhle obrazcem a zmizením 23 studentů? A co vlastně slunce symbolizuje? Slunce je rozhodně nezbytné pro veškerý život na naší planetě. Bez něj by tu totiž žádný život nevznikl a nebyli bychom tu ani my, ani kožatky. Celá Země by byla jedna velká neobyvatelná pustina. Slunce je obrovská hořící koule, vážící tak bžilion tun, díky které v létě chytám bronz. Ráda bych podotkla, že slunce nehoří. Ve vesmíru není jen tak kyslík, ale díky termojaderné fúzi, kdy se slučují lehká atomová jádra v těžší, se můžeme opalovat. Tož, chytat nějaké to slité kuprum a stanum. Chytám pořád a chtěl bych podotknout, že mnoho národů už od dávných věků uctívalo slunce jako boha. Ano, například ve starověkém Egyptě vznikly spisy jako Achnatonův hymnus na slunce. Za času Májů bylo slunce považováno za boha a řídilo se podle něj vše. Májské legendy a tradice jsou rozhodně zajímavé. Jejich předpověď konce světa způsobila před pár lety velký rozruch. A já se ptám, je v tomto případě slunce synonymem pro další majskou legendu? Údajný konec světa se měl konat 21. prosince 2012. Pokud sečteme cifry dne a měsíce, obdržíme číslo 6. 2012 plus 6 nám dá rok 2018. A nyní se zamysleme. 30. dubna 2018. Sečteme-li tentokrát datum, tedy 30 plus 4, a od výsledku odečteme součet cifer roku 2018, dostaneme se k zajímavému výsledku. 23. Přesně tolik bylo zmizelých studentů. Náhoda? Nemyslím si. Naprosto souhlasím. No, já na takovýhle EZO teda fakt nevěřím. I když možná... Tohle nikam nevede. Vraťme se tedy na úplný začátek této záhady. Zmizení 23 studentů bez pořádného vysvětlení. Poslední získanou indicií v tomto případu je ono kreslené sluníčko.
No, mě teda slunce akorát štve. Jakmile jen trochu hezky, musíme o těláku chodit ven a mě z toho slunce furt rudnou oči. Ještě, že se to teď venku přestavuje. Původní hřiště tu stálo už mnoho let a všichni se shodli, že bylo potřeba zrenovovat. Potom se už vůbec nedalo běhat. Kolikrát jsme museli 800 běžet víckrát, protože někdo z těch mamlasů zakopl otr strávy. Třeba Blaha, ten si byl schopný několikrát vyvrknout kotník ještě při rozběhu. Nové hřiště by rozhodně mohlo motivovat naše studenty ke sportu. Za mě je ale stejně nejlepší sport kafe a dort. No rozhodně, akorát bych si místo kafe a dortu dala radši třeba Guinness a klobásu. Když jsem točil svůj jubilejní stý dokument v Africe, tak jsem si odtud přivezl vzácnou sazeničku stromu klobásovníku, který jsem si zasadil vedle dráhy. No a ti šmejdi, co nám předělávají hřiště, tímhle zároveň zničili celou úrodu. Klobásovník? Myslíš Kigali africkou? Klobásovník je echtovní pochoutka. Jeho plody jsou sice extrémně jedovaté, ale při správné úpravě, kterou zvládne jen pár světových mistrů kuchyně, jako jsem třeba já, z nich vznikne lahodná delikatesa. No mě by teda spíš zajímalo, jestli se pod naším hřištěm mohou nacházet nějaké archeologické nálezy. Nebylo by to poprvé, co se na Přelovicku něco objevilo. Například před 6 lety jsem zde nalezl vzácnou terakotovou sošku. Jo, mohli bychom najít třeba zbytky mého klobásovníku. Ty klobásovníky by tam stejně pořádně nevyrostly. Z rozboru půdy je jasné, že je chudá na minerály. Ale stejně mě zaráží, že to tam kvůli té přestavbě tolik překopávají. No, viděl jsem tam ty dělníky svážet nějaký podivný stroje a od té doby je šíleně pomalá wifina. A bakaláři mi už taky pěknou chvilku nefungujou. Může stát za přestavbou hřiště něco víc. Že nefungují bakaláře, není nic novýho. Ale ta wifina musí mít externí příčinu. Vůbec mi to neleze do hlavy. Ani klasická metoda vypnout, zapnout nepomohla. Celé je to podezřelé z extrému. Jako kdyby tam byla nějaká rušička nebo velice silný vysílač, který Wi-Fi signál blokuje. Když jsem nedávno seděl před bichem, tak mi tam vůbec neběžel internet. Ani na vaříme s Mírou jsem se dívat nemohl. Tak to je naprostá tragédie. Jo, a v pátek mi to vlastně nefungovalo vůbec nikde. Co se zakradilo? Ten výpadek jsem zaznamenal. Myslím, že jsme v tu dobu měli zrovna poradu. Mě třeba vždycky zajímalo, co se na těch poradách řeší. Jo, jakože mě taky. No, víte, to vám takhle neřeknu, nejsem žádné médium. Páteční krápa, tam se samozřejmě jako vždy něco řešilo. Tradiční páteční porady jsou žákům prezentovány jako schůze učitelského sboru, kde se řeší jednotliví studenti. Opravdu to můžeme pokládat za pravděpodobné? Porady jsou poklidné seance, kde řešíme, prostě něco řešíme. Já si tam občas vyřeším nějakou tu nerovničku. No, já vím, že jsem před 5 dny degustovala znamenitý ročník Romané Conti, ale na tu poradu si nespomenu. Víte, já jsem asi tak úplně nedával pozor. Je co si schnilého na poradách učitelských? Já si opravdu nemohu na nic vzpomenout. Sakra, já nevím, co se dělo na poradě. Souvisí porady učitelského sboru se zmizením studentů Oktávy? A proč si žádný z učitelů není schopen vzpomenout na to, co se děje na poradě? Není snad možné, abychom se všichni stali obětí delikátně připravené hry? Hry sofistikované jako pavoučí síť a mnohem komplexnější než zmizení 23 studentů? Kdo by ovšem stál za něčím tak propracovaným? Tady máš tu plamínek, hořím jenom pro vás. Vezli husu v autobusu. Vezli husu v trolejbusu. Klíčky. Zobákem chci štípat lístky. Já!
autobusu! Vezli husu! V trolejbusu! Já! Ukončete nástup a výstup. Husy se vyhazují. A průvodčí ten popletá řekl, křikl, že se tady neštěbetá já! Vzal husu za krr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 
za lusu. Vyhodili autobusu ven a hned bylo po rámusu. Je. Husa celá polámaná. Přišla domů časně z rána, je. A zvolala poradu. Mák. Na husí zahradu, je! Husobusy a žádný autobusy, já! Doufám, že jste si film náležitě užili. Celý byl vytvořen jenom pro vás. Víte, už od samotného začátku to byl můj plán. Plán na ovládnutí světa. Nejprve jsem to zkoušel s kalkulačkami, do kterých jsem kódoval elektromagnetické signály. V momentě, kdy někdo spočítal v mé hodině daný příklad, byl v mé moci. Ale nikdo nikdy nic nepočítal, tak jsem přehodnotil strategii. Oktaváni však začali na všechno přicházet a skoro mě odhalili. Musel jsem je neprodleně zastavit a zbavit se jich jednoho po druhém. Nepřestával jsem ale pracovat. Svůj plán jsem se pokusil na poradách zdokonalit. Zároveň jsem vytvořil iluzi, že je potřeba představit hřiště. Ale ne pro studenty. Ve skutečnosti tam stavím obrovský vysokofrekvenční vysílač, který pomocí elektromagnetických signálů zacílí na vaše nervové buňky v mozku. A právě teď se chystám pustit toto video do éteru, do celého světa. Obsahuje totiž speciální signál, který napadá lidské buňky v mozku. Mění je. Elektromagnetický signál, který je obsažen v tomto videu, projevuje se to lehkým šimráním v koutku oka. A tady to je. Cítili jste to? Opravdu moc doufám, že jste si to užili.